Přátelé, dovolte mi nyní, abych vám představil nejvýkonnější hybrid registračního řízení UXUS a zároveň nejúspěšnější hybrid loňského problematického ročníku. Název nového hybridu Nebraska není náhodou a slibuje bohatou úrodu. Nebraska geograficky jako stát patří mezi nejúrodnější oblasti Spojených států. V uplynulém registračním řízení UXUS v letech 2022 až 2024, tedy ve tříletce, hybrid Nebraska dosáhl nejvyššího celkového výnosu 111%, přičemž 114 v oblasti chladné a 108 v oblasti teplé. Jedná se o relativní hodnoty vztažené na průměr všech zkoušených odrůd. Naprosto zásadní a mimořádnou vlastností, kterou se odlišuje od ostatních materiálů, je její prodloužená doba tvorby výnosu. Od počátku kvetení do sklizně uvádí UXUS u Nebrasky 88 dní. Na průměr tedy přináší 3 dny navíc, přičemž zhraje společně se středně ranými až polopozdními odrůdami. V praxi při vhodně zvolené technologii pěstování tento rozdíl může být až 5 dní. Doporučení pro pěstování a kam s hybridem, který výkonem nenechal svému jménu nic dlužen. Nebraska je hybridem pro nové rekordy, navíc se hodí všude tam, kde hrozí předůstání, má snížené nároky na regulátory růstu na jarní zakrácení a širší okno pro setí. Svojí raností se v odrůdových skladbách velmi dobře doplňuje s hybridy Dominator a Temptation. Nebrasku si díky její ranosti a výšce porostů nikde nespletete. Na jaře nepředůstá a proto ji nekrátíme. Přeji vám spoustu úspěšných sezón s tímto novým hybridem.